Servus a vítejte. Zrovna teď nemám čas se s váma vybavovat, protože za chvíli na mě někdo začne střílet, respektive už střílí. Já vůbec nevím odkud, jestli dokáže zakroutit střelu, respektive zakroutit dráhou kulky a je úplně někde v prdeli. Prostě nevím. No nic, v každém případě pokračujeme. Mimochodem, já už jsem... It's always red or blue in the movies. So green? No, not the green. Jsou to prostě kreténi. Tady ten pit... No, to je jedno, vole, seru na to. Kdo tam střílel, je mi to fuk. Haló? Ťuk, ťuk. Můžu dál? Nevadí. Asi ne. Ou, tam pojďte kreteni. Padni, pičo. Tak. OK. Dobrý. Ty debil. Tady ještě je pičus. Tak to moment. To vnitř je tam někde odsuť. Pošucí. Kam jsem se dostal? Respektive... Ty kr... Děláš si ze mě pít! Já to nemám uložený, vole, já se pobleju z toho. Já se z toho pobleju, vole. Red, blue or green? It's always red or blue in the movies. So green? No, not the green. Ne, zelenej. Čuk, čuk. Kretene! Do prdele. To je dement. Do prdele, to je dement. Dobrý, teď už si to uložím. Do prdele! Co vymýšlíš, ty vole? Ah, vinný. Kvůli setkání s tebou bych byl ochotný zabít. Pejne! Zatracený federál od prvního dne. Jsem věděl, že u tebe něco nehraje. Co si myslíš, že děláš? Jseš ten zatracený polda. My před tebou nekecnem. Na prdel. No, možná bys měl krete. Ach, můj bože, ty jsi mě střelil. Jseš mrtvej, pejne! Na co sakra čekáte, opičáci? Zabijte ho! Zabijte ho! Klak, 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 s radostí. Kolony, ty se vypařil, makal jsem. Proč to netrefil do... To je kokot! Já se z toho po... Jsem zase... Jo, tady... Aha, co tady máš za papírek? Dopis byl adresován, ale Vinny nikdy nesebral odvahu jej dokončit. Jack se dal do vůdu hned tu poté, co střelil Dina. Páč chtěl vidět, jak vypadá jeho mozek, ale všechno pozdě. To zatracený šílený pes. Docházejí mám lidi a obchody rychle. Vinny ty žil ve smrtelném strachu ze svého šéfa. Jack Lupino byl cvok. Nebo taky kokot. No. Nebo oboje, do prčic. Tak, kde pak jsme? Třeba nějaký, ale... super, tak se bych stejně nemohl. Nemáš tady někde? Do hajzlu. Ty kreténe! To je debil.
Moment. Ale za prvý vezmeme si minimálně dva. Uložíme to. A jdeme na to. Hej, krete. Náboje, super. Hej, debil. Já už jsem tady byl, ne, ale... Akorát, že nevím, kam šel ten pošup, vole, vyjebanej. Hej, ty kre... Kreténe, vole! To je dement! Ty ses úplně po... Policejní brutalita. No, když mě někdo chce zabít, tak ho zabiju taky. Jednoduchý. Respektive zabiju ho dřív, než on zabije mě. A jestli tomu chcete říkat policejní brutalita, já tomu říkám sebeobrana. To byla té noci má druhá jízda vlakem. Způsob, jak jim začal, nesliboval nic lepšího než ta minulá. Mrazivý vítr drásal mou tvář jako brusný papír a břitvy pod mýma rukama se nohama byl tvrdý jako skýlet. Někde pod krení siren město skučící po mé přítomnosti. New York se měl rychle okolo, strachnil mám mrtvý les anténa komínu, vše rozmazené. Když ho zpomalil, kognity byl na tahu. No ty vole. Hej, nemohl bys kurva už umřít. Třeba, že by ses... To je dement! Ty pičo! On tam se skočí, ty vole! Saltíčko! Na nohy pěkně! No ty vole! Taky! Tak dělej, ty kret... Ty vole, nemůžeš vykrvat. Já si myslím, že musím tudy. Du! Já se poseru. Já to budu muset vole celý znova, že jo? Ne, dobrý. No. Vole, policajti, vole. Vy máte být na místáně, kreténi! Prdele. Bych tak viděl, kam mám jít, ty vole. Jo, do prčic, to bude ono. Moment. Hlas andělů. O, oh, ten hlas us... Ty seš kokot, vole! Hej, co tady děláš, ty pí... Tak co jsem měl dělat, vole? On prostě nepřeskočí takhle, blbec. Děláš prdel, ne? Prdele, vole, já se... Já vůbec nevím. Nějak mi to nejde teďkonc. Umři, vole! Ty vole. Tak jo. Hej, ale tady... Tady ne. Tady, tady ty vole musíš ale skočit, ne? Já nevím, vole, já to radši uložím. Ale, no, to je jedno.
Dobrý. Teď to vyšlo. Jo, tamhle jste kreteni. Debilové, zasraný. Ty vole, proč tady... Já si asi zase vezmu brokovnici, ty vole. Protože... Hej, kretene! Dobrý dalepix, ty vole, vlastně nějak seklo, vole, já jsem... Takže já budu se zase skočit! Uiii! Dobrý. Tamhle. Do prdele, vole. Bit closer to heaven. Ach, ty vole. Takový, ty vole, jak si to slovo, kurva. Výstižný, to je ono. Hej, kretene. Haló? Demente. To je ono, vole. It's Payne. He's coming down the stairs. Shoot the bastard. Hey, yeah. Okay, boss. You got it. No problem. Hey. Hey, ale. Ty pičo. Tak. Dobrý. Paráda. Hej vole, tak tohle to bude průser, protože ono se to kurva nějak seklo, vole. Co kdybych dal restart kapitoly, vole? Počkat, ne, ne, ne. No, dobrý. Super, teď budu nahoře, takže v cajku. Takže by to mohlo snad už vyjít konečně. Ty vole, jsem se, že jsem to já, ty vole, teďkonc... Dostal, ty vole, celkem... Bych si to mohl uložit, ale... Bych si to mohl uložit. To si píš. A jdeme, pokračujeme. Kde seš, ty kreténe vyjebanej? Já tě tady nebudu nahánět, tak pošup, ty vole, srmě. 8. Dobrý, tak to se posralo, vole. To je debil! Dále já se poseru. OK. No, to úplně nevyšlo tak, jak jsem si představoval. Tohle vůbec nevyšlo tak, jak jsem si představoval. Moment.
Jak to že? Kurva. To je debil, ty vole. A co vydržíš, ty zmrde, vole? No ty si pako, vole. Kurva, kde seš? No tak. Potřebuju nějaký léky, vole. Tak jo, ale vem to všechno, vole. Já ho nevidím, do prdele, vole. Ty vole, odkud střílíš? Hej, kudy jsem... Kudy jsem přišel? Super, vole. Ne. Tak. Je tamhle střílí pošu. Hej, ale jak já se mám dostat? Jo, tady, vole. Řeknu ne, vole. Víš co, už nesereš, blbečku. To je kokot. No, nemám to uložený. Do prdele, ty píčo, kurva. No, to bylo stejně úplně na píču. Takže je to jedno. Tak, jedem. Jo, dobrý, mám to. Jo, mám to uložený, super, nebo respektive tady to mám uložený. Tak, paráda. A jdeme. Prdele, vole. Aha, tak to mi je k hovnu. Zkusíme Eagle. To by šlo. Ten jsem dlouho neměl. Nebo respektive. Díky, blbečku. OK. No tak, kde seš? Tady další, víc nábojů do Engram. OK. Jak jsem na tom? No tak. Tak jo, zkusíme to taky tyhle tímhletím. Jsi tak chytrej. Tak, ale já to uložím. Protože proč ne? Jo! Oh. Tamhle, kde jste se tam vzali, kreténi? Upadni. Tak, co tady máme? Desert Eagle, super. Nope. Jo, tamhle seš. Tak, vole, srát mě, nebudeš dlouho, blbečku? No tak, přivolej si výtah. A uložíme to asi. Jako, proč ne, že jo? Okidoki, jdeme nahoru.
je kokot. Do pr... Já se poseru, vole. Ach jo. Hej, tak to jdi do prdele, vole. Do pr... Já se posaru. Ach jo. Hej, kolik z toho vydržel, ty blbečku? Tady nic nemá. Dement. Tak kde seš, ty pi... OK. Jdem ukládat. Got him down. Do hajzlu. No nic. Enter, vole. To je píčus. Ty vole! Ach jo. Tak jo? Uí. Ty vole, já se bych jenom jednoho vždycky do píči. No tak. Tak víš co, blbečku. Ou, to prčit, já nemám buchačku. Prdele, vole, tam to prostě na píču, oni tam je těch tam hodně, vole. Moment, hele, takže počkat. Tak, pojďte, kreténi. Kde zas, vole, padá, vole, ty čuráčku! Hej, kurva, kde je, do prdele? Já to vůbec neviděl, ty vole, do prdele. Tak. Get him! Tak seš ču... Hej vole, prostě já nevím, vole, mi tam hází granaty. Nebylové. Nebyl. Ty vole, to jsou čuráci, vole. No nic, kde seš? Počkat, co když? Tady těch mám víc, vole. Kdo tam je ještě? Už nikdo? No. Tak jako dobrý. Tady to se celkem povedlo. Takže nevím. Prdele, vole. Já musím nahoru. Cože? America's Avenger for the payback time. Captain Baseball Bat. He's back. He's mean. And he's got a bat. Kreténi, bohatství jeho...
do prdele. Moment. A víte co? Bohatý jsem teďko já. Do prčic. Kruci. Jou. To jsem měl udělat předtím. No, nevadí. Tak seš kokot! Hej, tak seš... Ty vole, kolik toho vydržíš, pičus? Kolik to ten pičus vydrží? Hej, kde je ten mamrc, kurve? Já musím jít dolů asi nejspíš. Cože? Jděte do prdele, co zas vole tady vymýšlí? Max Payne už nemá kam jít, jsme blízko dopadení. Pak dostanete úplnou zprávu. Teď mám na práci důležitější věci, dámo. To byl zástupce šerifa, který má současně žádné další prohlášení. Když pominuje podezřelé stravovací návyky, se jsem bravuru jedním z hochů na správné straně. Osud nás prostě v tomhle postavil proti sobě. Ale když byla řeč o mém dopadení, byl úplně vedle, když jsem se třásl už několik střech zpátky. Pro tentokrát. To prdele, já jsem myslel, že... Ale ty pošuku. Tyž nejde. Tak pojď, blbečku. Pokrok! Ty vole! Kde to mám zase uložit? Tady teprv. Ty kreténe vyjebanej! Díky. Je ještě tady. Píču si. OK. Captain Baseball Bat. Okidoki. Tak. Moment. Já to tady uložím. Ty vole, máme do píče, už mám zase půl hodiny, kurva. Já jsem myslel, že dostanu aspoň tam toho pošuka. Hej, kde byl ten... Tady jsem taky měl nějakýho blbečka, ne? No, to je fuk. Tady teda nic, tak hele, ještě posledních pár. Ještě posledních pár minut. Zase musím sem. OK, šup, viděli jsme. Tak. To jsou ty kreténi. Jo, nemůžu, aha. To je kokot. Dopr... Já jsem se zase neuložil, já jsem takovej debil, ty vole. No nic, prcám na to, dělej.
Jo, uložil, ale už tady. No, nevadí. Tady nic není. Tady taky nic není. Takže já musím sem dolů. No tak, tady. Jak to, že ale... No nic. Díky, kámo. To jsou čuráci. Tak, už tady nic není. OK. Já to prcám. Já to mrdám. Kurva, v práce. Tak dělej. OK, poslední pokus. Tak dělejte, kreteni. No, na druhou stranu, debile. Tak, tady šup. Tady šup. OK, blablabla, keci, blablabla, blablabla. Blbosti. Tak. Tak, OK, hele, já to uložím tady. Ať to nemusíme chodit, tyhle... Ať to musím chodit tak kretén, vole, pořád. Moment. Sorry, kreténe. To je debil! Topí! Hej, jak to může ty vole takhle rychle vole vy... OK. To vyšlo celkem slušně. A navíc... Oh. No nic, ale já nevím, jestli... Když tam to vypadá, že... Tak nic, no. Tak tady asi se nedostanu. Takže potřebujeme jít dál. A nejspíš tudy. Tady nic. Ty čuráku zase! Prcám na to, kurva, ty zdá, ty měl fakt do piče, vole. Tak jo, příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příště epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.